I was burned and broken, while the days slip by from my window watching. And where were you when I was hurt and I was helpless? Because the things you say and the things you do surround me, while you were hanging yourself on someone else's words, dying to believe in what you heard. I was staring straight into the shining sun. Quiero que se me pinte bonita la vida, que no sirvió de nada. Yo que te he prometido toda la vida, yo que he esperado tanto a que llegaras, y ahora siempre te miro de afuera como si yo no estuviera. Para hacerme feliz hay que estar muy loco por mí, muy loco por mí. Hay que estar muy loco por mí, muy loco por mí. Vážení snoubenci, vážení hosté, v životě člověka je hodně vážných i radostných událostí, které zanechají hluboký dojem po celý život. Mezi nejvážnější životní události patří uzavření manželství. V přítomnosti vašich svědků vyslovili svůj vzájemný souhlas. Není nic krásnějšího v lidských vztazích jako vzájemné porozumění. Tento krásný lidský vztah, který i vy prožíváte a dnes upevníte uzavření manželství, ať vás vede po celý společný život, ať vám umožní prožívat radosti a pomůže překonávat všechny překážky. Vítám vás co nejsrdečněji při této slavnostní příležitosti zde v Žernovníku, které jste si zvolili pro svůj svatební den, a přeji vám, abyste si na dnešní významný den odnesli do svého dalšího života nejpěknější vzpomínky. Vážení snoubenci, dovolte mi, abych vám představila místostarostku městyse Černá Hora, inženýrku Naděždu Šabrňákovou, která vás bude oddávat. A vám, paní místostarostko, představuji přítomné snoubence, kteří požádali náš úřad o uzavření manželství. Ženichem je pan Petr Burian, bytem Kutčice, nevěstou je slečna Michaela Kavková, bytem Brno. Snoubenci se dohodli, že po uzavření sňatku budou užívat společné příjmení Burian Burianová. Zároveň snoubenci uvedli, že jim není známa žádná zákonná překážka, která by jim bránila v uzavření manželství, že znají navzájem svůj zdravotní stav, dále, že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Jako svědci jsou sňatku přítomní
pan Aleš Kratochvíl, paní Gabriela Kolářová. Prosím, paní místostarostko, abyste k přítomným snoubencům pohovořila a provedla slavnostní svatební obřad. Vážení snoubenci, vážení svatební hosté, vítám vás co nejsrdečněji jménem úřadu městyse Černá Hora v den, kdy stojíte před významným krokem vašeho života, před uzavřením manželství. Stojíte tu, ruku v ruce, před zraky vašich nejbližších, abyste stvrdili to, co už dávno víte, že patříte k sobě, že spolu chcete žít společně. Láska a úcta je mocnější síla než kterákoliv jiná. Obě jsou velikým darem člověku. Říká se, že mu pomáhají hory přenášet a řeky obracet. Jsou neviditelné, nemohou být spatřeny ani změřeny a přece jsou dost silné na to, aby vás v okamžiku proměnili a poskytli vám víc štěstí než jakékoliv materiální vlastnictví. Lásky, která dnes dostává jinou podobu. Vznešenější, závaznou před lidmi a před zákonem. Protože váš dosavadní život vás jistě ve všem dostatečně poučil, vystříhám se i já udělování jakýchkoliv dalších rad. Vážení snoubenci, dnešním dnem se před vámi otvírá nová kapitola vašeho života. Do jaké míry tento váš dnešní krok znamená zásadní změnu nebo spíše potvrzení něčeho již známého a existujícího, je otázkou, na kterou zde dnes odpovědět nevíme. Záleží tedy na vás, jak vaše manželství bude šťastné. Kdybychom vám to chtěli všichni do srdce kopřít. A nyní mi dovolte, abych dala vašemu rozhodnutí právní formu a požádala vás o souhlas k uzavření manželství. Prosím svatební hosty, aby povstali. Vzhledem k tomu, že vám nejsou známy žádné překážky sňatku, táži se vás, pane Petře Buriane, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou slečnou Michaelou Kochovou. Ano. Rovněž vás, slečno Michaela Kochová, se ptám, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomným panem Petrem Burianem. Jelikož jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za pravoplatně uzavřené. Beru na vědomí vaši dohodu, že od této chvíle budete užívat společné příjmení Burian Burianová. V upomínku na dnešní den a jako symbol vašeho soužití prosím, abyste si vzájemně vyměnili vaše svědectví a další. Můžete se posadit.
je u konce. Dovolte mi, abych vám jménem úřadu městyse Černá Hora popřála, aby na vaší společné cestě životem bylo co nejvíce slunečních dní, štěstí, zdraví, vzájemného porozumění a úcty. Všichni společně vám přejeme, abyste do společného života kročili tou správnou nohou a hlavně zůstávejte sami sebou. Právě proto jste se našli.
Já vás tady za nás, dneska už Burjanovi, Míšu a Petra vítám a my jsme požádali o proslov, o nějakou krátkou řeč tatínka Míše, pana Kavky. Že mají všichni už jako jiné zájmy, než poslouchat moje přípitky, ale přesto bych vám, novomanželům, popřál na té vaší společné cestě vše nejlepší, hlavně zdraví a abyste se vzájemně respektovali. To je asi to nejlepší, co vás může být. A určitě toto vám přeji i všichni hosté, svatebčané, každý po svým, to asi se shodou. Jinak bych teda vás pozval, po slavnostním přípitku bych vás pozval ke svatebním stolům, ale organizaci jako specializaci, jak to bude probíhat, nechám na ženichovi. Na zdraví. Já bych vás požádal, když byste si vzali každý zde tu skleničku a udělali bychom si společný přípitek a potom posléze toho našeho společného přípitku, nějakého vyfotografování, tak jsme tady pro vás připravili takovýhle raut. Všechny tyhle prostory, kde jste, kam se podíváte, dojdete, dá se říct opolcení, tak prostě jsou volný pro nás, pro všechny. Troufli jsme si nachystat i teda tu, bych řekl, venkovní variantu, zatím se nám daří, jsme rádi, že to takhle vychází. A pohoštění, stoly, nápoje, občerstvení, je tady všechno volně k dispozici opravdu formou rautu. Takže volně si vezměte místa, tamhle je raut, vevnitř jsou nápoje, bar, zde bude bar. Já myslím, že za krátký čas se tady všichni zorientujete a najdete si ty svoje místa, protože nám se tady hrozně líbilo, když jsme to místo našli a já věřím, že i vám se to prostě tady bude líbit. Jako, počasí snad vypadá dobře a pojďte si vzít a pojďme si ťuknout. A kam, hej, stůj, proč tě provázet má jen stín tvůj, svou šedí nevlídnou. Stůj, heslo nestrácet čas, to já znám, pak se přehoupne rok, je ten tam a oči prohlídnou. Všechny bitvy vyhrané platí dneska, zítra ne. Hlavní výhru schrábne ten, kdo dál smí říkat. Svou partu přátel ještě naštěstí má.